Krásný den, já vás všichni moc zdravím a v tomto videu bych se s váma ráda podělila o svoje tipy, které já dělám pro to, abych byla šťastná. Jak když jsem se nad tím tak zamyslela, tak jsem si sesumírovala 7 bodů, kterýma se řídím. A určitě taky na začátek videa chci říct, že každý z nás má v životě smutný dny, má dny, které jsou pro něj stresující, negativní, dny, kdy se člověk potřebuje vybrečet a cítí se hrozně nešťastně, ale zároveň na druhou stranu se snažím v životě chovat tak, abych si co nejvíc ten život užívala. Protože čím jsem starší, tak si říkám, že ten život hodně rychle utíká a že je fakt škoda se pro něco v tom životě tak moc stresovat a být nějak dlouhodobě smutnej. A letos bylo těch smutnějších období trošku víc. Asi nejvíc mě zasáhlo to, když můj jeden nejmilovanější člověk, tak když mu přišel do života dost zásadní úraz. A já když jsem ho viděla, tak strašně mě to zasáhlo. A běžela jsem se vybrečet. Ale na druhou stranu jsem říkala, že musím být strašně silná pro toho člověka, aby věděl, že i já jsem veselá a tím pádem, když já budu veselá a budu šťastná, i když v ten moment jsem se cítila absolutně na dně, vzhledem ke všem událostem, tak i tak jsem mu chtěla dodávat tu sílu a úplně jako nejhezčí bylo, když on mi řekne, Verunko, já jsem tak strašně rád, když slyším ten tvůj smích. A v ten moment jsem si říkala, že ačkoliv si myslím, že ta situace je strašně těžká, tak tady musí zvítězit to, že budu se snažit působit tak a dělat to, aby ten člověk byl co nejvíc šťastný a abych na něho dávala co nejvíc pozitivní nálady, protože tomu strašně pomůže. Takže i tohle byl pro mě takový zajímavý fakt, že ačkoliv jsem se necítila vůbec dobře, tak vzhledem k tomu, že jsem se snažila naprogramovat na tu náladu, abych toho druhého povzbudila, tak ve výsledku to bylo úplně to nejlepší, co jsem mohla udělat. A já se snažím i ten život si co nejvíc užívat, protože mi přijde, že strašně ty roky letí. Já si myslím, že jsem takovej mnohem víc pozitivní člověk, než třeba většina mýho okolí. Hodně lidí mi to říká a já to na sobě i vnímám. Myslím si, že buď to mám tak daný, anebo i fakt se snažím většinu svého života řídit tady těma bodama. Samozřejmě byla to i dlouhá cesta pro mě, než jsem si tady k tomu došla. Ale poznala jsem, že když se právě tady tím řídím a když využívám tady těch svých 7 důvodů, tak potom se fakt cítím krásně a líp se mi žije. A snažím se fakt ten každý den si udělat takovej, abych si za ním řekla, že dneska jsem udělala všechno tak, jak jsem chtěla a jsem vděčná, že ten den byl takovej, jaký je. Takže i proto jsem tady jenom úplně tak velmi okrajově chtěla zmínit, že ne každý den je růžovej. A může se to zdát, že někdo je permanentně 24 hodin šťastný, ale určitě to u každého z nás tak není, ale jsem ráda, že mnohem větší část toho mýho života je fakt šťastná a radostná a jsem za to moc ráda, ale hlavně je to tím, jaká já jsem a jak na tom pracuji, protože pokud budeme chtít být negativní, tak budeme negativní. A pokud budeme chtít pozitivní věci, pokud budeme pozitivně myslet, tak věřte, že to pozitivní budeme přitahovat. A věřte, že když budete pozitivní a budete se třeba řídit nějakým tím bodem, že se vám bude žít mnohem líp. A samozřejmě to, co já vám tady řeknu, tak to jsou jenom moje pocity, moje nějaké zkušenosti, na které já jsem si během těch svých 26 let přišla. Takže určitě budu ráda, když mi napíšete, čím se třeba řídíte vy, co vás dělá šťastnějším. Že když zrovna děláte tady tu činnost, nebo zrovna děláte to něco, tak cítíte, že díky tomu jste šťastnější. Takže to budu moc ráda, když mi napíšete. Prvním důvodem, proč se já cítím šťastná, je určitě pro mě pohyb a procházky.
Já když se jdu projít ven, nadechnu se čerstvého vzduchu, tak to mi dobije absolutně velkou energii, cítím se fakt šťastná v přírodě. A taky teda i co se týče tréninku nebo cvičení, tak já miluju pohyb. Teďka jsem si úplně nejvíc zamilovala skupinové lekce. A ačkoliv chodím na skupinové lekce, kdy někdy jsme tam smíšená skupina muži, ženy a někdy třeba na lekci jsou jenom ženy, tak já když se rozhlídnu po té místnosti, tak mám velkou radost, že ty lidi šli udělat něco pro svoje tělo, pro svoje zdraví a mám z nás všech fakt velkou radost a jsem nadšená z toho, že ty lidi investovali čas do sebe. Vždycky si říkám, že nejste fakt skvělí, že tady jste. Takže pohyb celkově, ať už je to jakýkoliv pohyb, ať už si najdete v životě cokoliv vás bude bavit, tak při tom pohybu já jsem úplně moc šťastná. Druhým bodem jsou pro mě masáže. Já jsem si naordinovala, že na masáže se snažím chodit každý 3 až 4 týdny, s tím, že teda někdy si zajdu na thajskou masáž olejovou celého těla, ale taky mám svého oblíbeného maséra, kam já chodím. Pomáhá mě to hlavně z toho zdravotního hlediska, protože jak sedím většinu dne u počítače, tak přece jenom přijde mi, že to tělo mi tuhne. Já teda i tak ty masáže miluju, protože je to jednak uvolnění fyzický, ale taky teda psychický, vždycky jdu a cítím se jak znovu zrozená. A hlavně poslední měsíce na sobě pociťuju, že když se dostanu do nějaké stresové situace, tak se mi to úplně moc teda promítá do bolesti zad, že vždycky přijdu po celém tom dnu někdy a přijdu si, jak kdyby mě celý den někdo bičoval, že mě ty záda tak strašně bolí, že se mě tam tak moc uzazuje ten stres. Takže i to je ten důvod, proč já na ty masáže chodím. Každopádně fakt to miluju. A napište mi, jestli třeba ty masáže máte rádi, protože já to vždycky takhle doporučuji kamarádkám a známým. A málo kdo třeba na ty masáže chodí, když se nad tím tak zamyslím, tak nemám u sebe žádného člověka, který by pravidelně si ty masáže třeba dopřával. Ale je to úžasný. Třetím důležitým bodem je pro mě čas na sebe a relax. A určitě si to každý může vynaložit, jak chce. Já ten čas nejradši trávím tak, že si dám masku, dám si koupel, dám si třeba výborné jídlo, přečtu si knížku, jakou chci, poslechnu si podcast. Jednoduše strávím tu chvilku úplně sama se sebou, užiju si ten čas 100% a vynaložím si ho jenom pro sebe. A myslím si, že je to hodně důležitý, protože ráda trávím čas s lidma, ale pak zároveň jsem ráda i sama a jsem za to ráda, že si dokážu ten čas sama se sebou užít na 100%, protože je to naprosto takový uvolňující, úplně přitom vypnete a máte svůj klid. Čtvrtým bodem je pro mě určitě radost z maličkostí. A ať už je to to, že ráno vstanu a cítím se hezky, jsem zdravá a vím, že můžu jít do práce, která mě baví, vím, že se můžu bavit s lidma, který mám ráda, ať už čerpám z toho, že svítí krásně sluníčko, nebo si užiju nádherný západ slunce, ať už pomůžu někomu na veřejnosti, nebo udělám radost někomu ze svých blízkých. Beru jako takovej svůj životní cíl to předávat pozitivní a šťastnou energii dál a dělat lidi kolem sebe šťastnými, protože mám úplně největší radost, když dokážu někoho rozesmát, když dokážu někoho pobavit a předat mu ze sebe něco hezkého. Tak to je pro mě úplně ta nejhezčí zpětná vazba. Pátým dost důležitým bodem je scházet se s lidma, kteří vám dávají energii. A myslím si, že každý z nás se v životě setkal s tím, že ať už je s nějakým partnerem, anebo ať už je s nějakými přáteli, tak třeba postupem času zjistí, že se úplně rozchází jejich cesty a že spíš ten vztah je pro ně toxický než přínosný. Takže v tento moment, když už vůbec nic se nedá zachránit, tak si myslím, že je úplně nejlepší, aby se ty vaše cesty rozdělily, protože nemá opravdu cenu se pro někoho trápit nebo se s někým trápit. Na světě je tolik lidí, že si každý z nás může vybrat opravdu ty důležitý a hodný lidi k sobě. Vůbec nemá cenu ztrácet čas se zlýma lidma.
Takže podle mě je hodně důležitý si udržovat u těla pouze takový ty lidi, kterým fakt věříte, se kterýma můžete sdílet radosti, ale i svoje starosti, se kterýma jste na té důvěrné úrovni, na upřímné úrovni, a je podle mě hrozně důležitý, jaký ty lidi kolem sebe máte, protože ti vás dokážou dost velkým vlivem ovlivňovat. Samozřejmě je i spoustu lidí, se kterými je zábava, ale můžou vám třeba vadit nějaký ty jejich vlastnosti. Tam je potom na vás, jestli nad těma vlastnostma mávnete rukou a i tak budete brát toho člověka pořád jako jednoho důležitýho pro vás. Ale budete vědět, že třeba tato vlastnost vám úplně nevyhovuje, ale není to zase něco, proč byste se s ním chtěli přestat bavit nebo ho vídat. Takže to je potom na každém z nás, jak si určí ty priority. Každopádně tohle je taky dost podstatný bod, abyste opravdu ten čas strávili s lidma, který máte rádi. A myslím si, že tady i se můžeme řídit tělem, protože když jsem se koukala na video od Markétky Frank, tak ona říkala, že často nějaký ty stresový pocity vám dává to tělo najevo, a u mě je to třeba břicho. Takže když bych se měla vidět s někým nebo stýkat se s někým a vím, že je mi fakt jako zlé a že se fakt cítím stresově, tak už to je pro mě náznak, že tady toho člověka mám určitě z toho života odčoupnout na druhou kolej a jít dál bez něj. Šestým dost důležitým bodem pro mě je myslet sama na sebe a dělat věci podle sebe. Ačkoliv si myslím, že život je dost o kompromisech, takže vždycky byste si měli nechat ty svoje názory, snažit se je i sdílet s ostatníma, nenechávat se něčím nebo někým ušlapávat, je potřeba říct ty svoje názory, říct si to, co chcete, a rozhodovat se tak, abyste vy byli fakt šťastní. Je to i v tom, že když třeba doděláte školu a potom se rozhodujete, jakou práci si vyberete, jakým směrem půjdete, tak je nejdůležitější, abyste přitom mysleli na sebe. Nebo pokud si i tu školu vybíráte, tak pořád si vybírat podle sebe. Já jsem strašně vděčná svým rodičům, že nám ze ségrama poskytli naprosto všechno, co mohli. A že vždycky nám ve všem dávali volbu. To si u nich snad za to z těch všech vlastností cením úplně nejvíc. Že to, pro co jsem se rozhodla, tak jsem věděla, že tam tu podporu z jejich strany mám. A že si můžu zvolit naprosto všechno a hlavně u toho mám myslet na sebe. Takže to je pro mě hodně v životě důležitý. Úplně takovým posledním důvodem, proč se cítím šťastná, je to, že mám ráda sebe, mám ráda lidi kolem sebe, jsem strašně vděčná za svou rodinu, za svoje přátele. A takovým hodně důležitým bodem podle mě je to, aby jsme se neporovnávali. Já sama jsem s tím měla dost velký problém, hodně jsem se porovnávala s lidma. Ale pak jsem si přišla na to, že to je něco tak strašně zbytečného, protože každý z nás je individuální jednotka, každý z nás je originální, úžasný, a myslím si, že nebo je to tak, že není potřeba se s nikým porovnávat, není potřeba děsně chtít to, co má ten druhý, protože každý si ten život žije podle sebe, každý má jiný ty možnosti a zároveň všichni, i když třeba vidíme u někoho, že něco má a chtěli bychom to taky, tak my si zatím můžeme jít. Všechno je jenom na nás, všechno je o tom, jakou tu cestu si zvolíme, pro jakou tu možnost se teda rozhodneme a co si potom vybereme. Každopádně myslím si, že cesta k tomu, abyste se měli rádi, může být u někoho hodně dlouhá a hodně pracná. Každopádně myslím si, že úplně nejlepší je, když si člověk dojde na tu cestu, že fakt se má rád, a tím nemyslím jenom to, že je spokojený s tím, jak vypadá, ale s tím, jaký je uvnitř. Že je to člověk vděčný, pokorný, že se umí chovat k lidem, že je to člověk slušný a že všechno, co udělá, takže se za to nemusí stydět a že je rád za to, jaký je. Takže já jsem hodně založená na chování lidí. Je mi úplně jedno, co má ten člověk za majetek, jaký má peníze,
jaký má vzdělání. Pro mě je ten člověk důležitý takovej, jaký je, a podle toho si já ty lidi k sobě vybírám. A s takovejma lidma já trávím čas, který fakt jsou mi sympatičtí, kteří vím, že jsou přátelští, a dávám si v tom životě hodně pozor na lidi, jaký si pustím k tělu a jaký fakt u sebe mám. A hlavně ten život je moc krátkej na to, aby jsme pořád sami se sebou nějak bojovali. Myslím si, že je dobrý dělat všechno pro to, aby jsme se sebou byli spokojeni, aby když někdo se chce cítit líp, tak určitě už se zná natolik, aby poznal, co má dělat pro to, aby byl šťastnější. Z tohoto povídacího videa to bude z mé strany úplně všechno. Já jsem moc zvědavá na vaše reakce. Doufám, že se vám to video líbilo a budu se moc na vás těšit u dalšího videa. Takže se mějte nádherně, ahoj!